dvouma tyčovkama si označím lovný místo, který budu mít od sebe 100 metrů. A těch 100 metrů si budu prokrmovat takovým pásem. A sem mi přijedou kapři. Na Madíně jsem zažil svoje úplně jedny z prvních výprav do zahraničí, do Francie. Tenkrát jsem tady byl s Lumírem Franckem, s Martinem Hrdým a vzpomínám si, že jsme byli na Moselé, zase nás tam obtěžovali ty sumci prokletý, tak jsme přejeli sem. A celý natěšený, že jsme tady na tom jezeře, tak jsme chtěli vyvíct, ale strašně foukal vítr, chytali jsme tamhle v nočních zónách. A u bungru se tam říká, tam je bungr, tak foukal strašný vítr a my jsme nemohli vyvíct jeden den, druhý den. A na Madíně se nesmí používat spalovací motory a my už jsme to nevydrželi. A tak jsme s Hábou prostě nasadili spalovák na ten malej nafukovák. A v těch obřích vlnách prostě na drzáka jsme vyváželi za ty rostliny a byli jsme šťastní, že ty pruty máme ve vodě. A Lumír už tenkrát krásně fotil a pamatuju si, že tenkrát vznikla nádherná fotka, jak my v těch velkých vlnách pokládáme tyčovku a pak se ta fotka použila do nějakého katalogu. Takže to jsou prostě krásné vzpomínky spojené s Madínem. Tak jsem se dočkal prvního záběru. Docela rychlý. Myslím si, že to tam bylo tak 3-4 hodiny. Já jsem si v klidu vyndal baterku, že si to všechno dobiju. A najednou prostě jízda, baterka se mi tam dobíjí. Tak jsem skočil do člunu a na vesla pěkně po staru si už tady zdolávám prvního kapra. Nevypadá to vůbec špatně. Na první záběr. Wow. Tyjo, to kope jak sumec, ale. Tak teď to nakopalo. No tak teď teda nevím, co to bude. Je to na jednu kritikalsku 68. Dal jsem tam malou. Schválně, abych viděl, jestli je nějaký cejny chytnu. Cejny. No, ale zdolávačka na Madín při západu slunce, to mě baví. Ale v prdeli. Už jsem ho měl pod hladinou, ale neviděl jsem ho. Ale jednou to byl prd, vyří jsem ho. Málem jsem přepadl dozadu. Protože jsem byl do toho prutu dost zapřenej. No, nevadí, radost to je, protože je to hodně rychlej záběr. Možná sumec, možná kapr. Ale byly tam ty kopance, no. Takže spíš sumeček. A jedem znova. V noci se vyjasnilo, ale aktivita ryb byla pořád dobrá. Chytil jsem jednoho sumce metrovýho a jednoho cejna, ale 55, pořádný lopaťák. Myslel jsem si, že ještě chytnu nějaký ryby, ale
žádný záběr už nepřišel, tak ráno s rozedněním jsem hned šel zkontrolovat všechny udice. No a moje podezření, že není něco v pořádku, bylo správný, protože na třech udicích, kde jsem měl kritikalsky nebo potápivý bojlíst, tak tam nebylo. A zůstala mi jenom jedna udice s ronáčem, s popkou. Takže dneska 100% půjde do hry rapidka a s těma rakama, co to tady ožírá, já cejně s těma si poradím. To je počasíčko. Před pár dny jsem se smažil na kasu při 30 stupňových teplotách na bílých kamenech. A tady pěkně vítr, deštivo, vlny, tak jak to má být. Kapraský počasí. Už to jenom musí vyjet. Celý den foukalo hodně silně, ale foukalo bokem tamhle na marínu. Asi před hodinou se stočil vítr proti mně. Jsem si říkal, tak to by mohlo přijít. No a je to tady. Hnízde jako blázen po celém dnu. A pozor, tady je váska. Váska. Z vásky jsem se dostal ven. Bylo to v řasách. Ale musel jsem pěkně zabrat, tak to najednou škublo a říkám, tyjo, snad to není utržený. Nebylo, jedeme za ním. Je to ono v těch vlnách. Uhu. Tak už jsem na šokáči a už se do něj opírám. Pěkně plnou vahou. No, dobrý. Váska. To snad není možný. To je váska. Ne, to není váska, on je tak těžkej. Ty králo, ten je těžkej. Myslím, že jsem ve vásce, kde pak, hele, už jede. Když se jezdí na velký kapry, nevyplatí se používat malý háčky. Protože začínám, tak jsem to trošku zjemnil, abych viděl, jaký budou záběry, jak často, a teď toho strašně lituju, protože tu rybu jsem vyříz. To byla velká ryba. To mě teda hodně větší háky. Nevadí, jdu na to znova.
Když jezdím do Francie na Velký Capri, tak si vždycky říkám, že si sebou vezmu rukavice, které si dám do lodi a ty tam budu mít připravený, kdybych náhodou chytil slunce. Aby mě nepokosal, protože každý rok mám dokousanou kůži od jejich kartáčů. No a i tady teď mám bolavý paleček. Přesto, že jsem si vzal rukavice a mám je v lodi, tak já jsem si vzal jenom takový tenký, takový zahradnický, takový látkový. Myslel jsem si, že to bude dobrý, ale dobrý to není, no. Ale naštěstí to je jenom trošičku. No ale tím jsem teďko nejasně řekl, že jsem chytil slunce. Byl to velký sumec. Zdolával jsem ho jako 3/4 hodiny, jako těžký souboj na tvrdo. Co jsem cítil, že ten vlasec vydrží. Odtáhnul mě až do půlky Madýne. A to ještě proti mě foukal vítr. Tak jsem věděl, že to bude už teda trošku větší sumec. No když jsem ho vytáhl do lodi, on se mi tam vyvalil, tak to jako bylo obrovský tělo. Počítám, že měl tak 40 kg. On byl docela krátký, ale byl strašně masivní. A když jsem ho přivez na břeh, že ho teda aspoň vyfotíme, tak tady, když vylezám na břeh, tak je hodně vysoký schod, jo, mokrá hlína. No a když jsem lez na břeh a v jedné ruce jsem držel sumce, tak jsem se přidržoval a toho sumce už jsem měl zvednutýho, on sebou zaškubal, strhnul mi, vytrhnul se z ruky a byl pryč, takže nemám s ním ani jednu fotku. Vždycky ve Francii nějaký ty sumce nachytáme, jich tady strašně moc, ale samozřejmě pořád přemýšlím o kaprech a snažím se opravdu přemýšlet nad každým detailem. Od bojlízu, montáže a hlavně kam to položím a snažím se přemýšlet, kde ty kapři by mohly prostě zrovna být, kde by se mohly pohybovat. A na tomhle si opravdu dávám záležet, vždycky na to potřebuji úplný klid, že si někdy i vypnu telefon, aby prostě mě nikdo nepřerušil tok myšlenek. A když se tak jako propojím s těma rybama, tak pak to prostě vychází. No. Tady mám dva problémy. Jeden problém jsou ty sumci, ty veliký, který mi tady vyžírají to krmení. A druhý problém jsou raci. A oni mi dokážou bojlíz prostě takhle vožrat, sežrat. Tohle byly 2 24. A teď z toho jsou dva takovýhle paskvely a kdybych to tam nechal ještě chvíli, tak tam prostě nemám nic a někdy bojlíz nechávám ve vodě i přes 24 hodin a potom je strašně ke vzteku, když vytáhnu udici a není tam prostě nic, co už se mi tady stalo. Takže každý ten detail, jak je důležitý, tak teď, abych to měl na 100%, abych měl na 100% jistotu, že už se mi tohle nestane, že ten bojlíz mi tam vydrží, tak si používám rapidku, rapid. Takhle to vypadá. Na tenhle ten bojlíz jsem už používal. A podívejte se, jak krásně to drží. Je to perforovaný, je tam spoustu dírek, takže ten bojlíz je pořád intenzivní, vonavej. Ta repitka, ta folie kaprům vůbec nevadí. A je to jeden z takových malých krůčků, jak tady vyzrát na ty kapříky. Repitky se nabízejí ve 3 průměrech, na bojlíz od 12 mm až na bojlíz pod 30 mm. Vezmu si kuličku, na kterou chytám, takhle si ji přiložím. Vidím, že ji musím zastřihnout zhruba v této vzdálenosti. Takže kousíček si odstřihnu. Bojlíz vložím do repitky. Pěkně na prostředek. Vycentruju. Vezmu si bojlí sehlu, takhle přes tu dírku si to píchnu dovnitř, tady se mi vaří voda, vložím, okamžitě se mi to smrskne a repitka je krásně přilne na ten bojlíz.
někdy v některých místech to takhle trošičku odstává, tak si vezmu nožík nebo nůžky, takhle si to zaříznu. A boilies je připravený na chytání. Tady už mám zabalenou malinkou popečku 12 mm a tady mám udělanou montáž, na kterou jsem už chytal. Jak popka, tak i boilies je zabalený do té repitky. Když ten boilies se hodí do vody, on trošičku nabobtná a krásně z těch dírek vylejzá a díky těm dírkám, jak už jsem říkal, je stále atraktivní. Mám velký problém. Sumci tady žerou i ty tygřáče. Většinou, když nasadím jenom ty tygřáče, tak už potom, když je záběr, tak tam visí kapr. Takže se soumrakem mi přišla jízda na ty tygřáče. Říkám, ty je tam. No, a když pak jsem cítil kopance a bubliny, tak mi to bylo jasný. A přišla mi takováhle kočka. A má břicho. Jsou tady neskutečně vyžraný. Proti tomu včerejšímu je to prděla. Ale přivez jsem ho ukázat, aby bylo vidět, že mi sebral ty tygřáče. Jdu ho pustit, ale na druhou stranu ostrova, aby mi to tady nežral. Hele, výskok. Kapr, už se blížej. Jdu ho pustit. Madýne patří k mým oblíbeným revírům, kam se rád vracím nejenom na závody, ale i na lov kaprů. Právě teď je ta chvíle, kdy si takhle rád sednu k vodě a mám před sebou to krásné jezero. Vzadu vidím ty pahorky, ty hory. A můžu pozorovat vodní hladinu, když není vítr, když je západ sluníčka. Pozoruju ryby, přemýšlím, kde by mohly asi tak být, protože na Madýně, jak je hodně členitý, jsou tady ostrovy, tady je hodně zátok, tak ty ryby tady dokážou hodně migrovat a ne vždycky se setkám s úspěchem, že bych měl tolik záběrů, kolik by jsem si přál. Ale to je ta obtížnost toho Madýně. Když vzpomínám na nějaký zážitky, tak Madýně mám já hlavně spojený se závodama, kde jsem asi s Honzou Dadákem a s Kubou Erhatem prožil takový nejhezčí okamžiky, kdy se nám dařilo, kdy jsme tahali ryby a kdy jsme docílili nějakých výsledků. Asi nejsilnější zážitek a vzpomínka je na rok 2017, kdy jsme vyhráli šampiony šampionů.
A úplně nejsilnější zážitek je, když jsme s Kubou Erhartem zdolávali rybu. Jsme ještě neviděli, co to je. Bylo to den před koncem, 24 hodin před koncem. A tu rybu jsem měl ve vásce, asi na 300 metrech, tak jsem tam dojel. Kotvičkoval jsem, podařilo se mi vykotvičkovat. A ta ryba měla neskutečnou sílu, jak jsem si říkal, Kubo, to je sumec, to je sumec, to je prostě v čudu. Dokonce pouštěla bubliny a občas i nějaký ten kopanec byl. No a po ani 20 minutách, kdy jsme tu rybu vytáhli pod hladinu, tak jsme viděli, že to je kapra. Úplně do mě věl třas a strašný adrenalin a nervozita. Rybu jsme vytáhli, měla 23 kilo. Tenkrát jsem jí spontánně dal jméno, spíš jsem řekl jenom takový název, My Machine Madine. A od té doby se mu tak říká. Pak ho chytli kluci, Kite Rideri, Tomáš Slavík s Korbecem, s Petrem, takže se mu daří. No a tímhletím kaprem jsme 24 hodin před koncem dokonce vedli ten závod. Pak jsme nakonec skončili třetí, ale vyhráli jsme titul šampion šampionu a já jsem tenhle ten titul chtěl strašně získat. Byl to můj sen, toužil jsem potom a splnilo se mi to, takže to mám spojený s Madine. Ale Madine umí vystrčit ty drápky jako teď a bojuju tady se sumcema. Kapra jsem ještě nechytil. Mám ještě trošičku času, tak uvidím, jestli to přijde. Ale když ne, tak jsem si tady užil nádherných pár dnů, protože ten podzim přines nádherný pohledy na krajinu, na tu mlhu ráno nad jezerem, anebo ty nádherný východy a západy slunce a to k ty rybařině patří taky a strašně moc. Tahle výprava končí, přestože jsem nechyt žádného kapra. Měla pro mě smysl, protože za prvé jsem si užil tady tu pohodu. Za druhý jsem se něco naučil, protože když mi ryby neberou, o to víc intenzivněji přemýšlím. A na každém detailu vždycky záleží a když jsem si zkoušel nový montáže, tak jsem si vymyslel jednu vychytávku. A tu teď použiju na další akci, protože tahle výprava končí, ale další začíná a jedu zkusit štěstí na další ročník World Cup Classic. 23. ročník je před náma, tak se těším. Tak uvidíme, jestli budou nějaké ryby tam.